Ahoj lidi, vítám vás u tohoto videa. A jak jste si asi mohli všimnout, tak je to z GTA San Andreas multiplayer. Jsem na serveru, teď jsem tady momentálně sám, ale vidíme, co s tím dá. Takže já s dovolením si jenom teď zavřu okno. Doufám, že vám to nebude vadit. Bude to jenom chvílička. Tak doufám, že jste se tu neunudili k smrti, tak tu chvíli, co jsem tu nebyl. Takže, co je vlastně na tomhle serveru dobrý? Jsou tu různé skupiny, já jsem se teď jel sem do pouště, abych se přihlásil do Tčka, což je taková žlutá skupina. A je to docela celkem, ta má výhodu, že má RPG a můžete si do ní dát kolik chcete raket. Má AKčko a snipku. A mají tyto auta. My se teď v jednou z nich projedeme. Bych si mohl... Ne. To musím zvyklat na mezerník. Ne, tak. Tak, výborně, už jsme si to slumili. Vím, že jste mě možná slyšeli dobře, ale pak bych nechtěl, aby mě přerušoval zvuk toho auta. Takže teď bychom se měli vydat do města Las Vegas. Já tam složil i tu autoškolu. Tady nejde nitro, což je blbý. Trošku bouráme. A to nevadí. Tak, teď si jdeme. Počkej. Kde je ten most? Musí tamhle. Jo. Jdem. Přes most, tak. A teď ne, ježišmarja. Tak, jdem dál. Samozřejmě IP na tohoto serveru, teď zrovna někdo vrtá v pozadí, IP na tohoto serveru bude v popisu videa, abyste si taky mohli zahrát. A pokud nevíte, jak hrát GTA San Andreas multiplayer, tak vám to ukážu zítra v tutoriálu, jak hrát GTA v multiplayeru. A teď spadnu do vody. To je dobrý, jo. Tady ty auta jsou dobrý, ale lepší by byla motorka, já to s motorkou umím líp. Samozřejmě ještě vám dám jeden server, nebo ne, to vám už nedám. Tady už se dostáváme do fáze, najedu asi blbě, ale nic mě nemůže zastavit. Dobrý. Jo, jdu dobře, dobrý. Ale tady už musím zatočit. Tak. A tady se dostáváme do první, jak by se dalo říct, do první fáze města. Ale není to ještě úplné město. Město ještě je hodně velké. Určitě jste mohli slyšet, že v GTA San Andreas můžete dělat cokoliv. Třeba jít do kasína vykrást, jít do banky, zaměstnat se jako pilot třeba, jako doktor můžete se i zaměstnat, jako voják na nějakých serverech, policista, což je hodně dobrý. Myslím si, že to do GTA přidává hodně věcí. Doufám, že vám nevadí ta sekačka v pozadí. Pokud ano, tak se omlouvám. Ale já s tím nic nemůžu dělat, protože to nám dělají střechu. No, každopádně jsem tady trošku malinko zabloudil. A ne, tamhle je už město dobrý. Ne, to je vesnice. Ježíš, tak kudy jsem měl jet, sakra? Vy?
Se tady budu motat jako debil. Hurá, aspoň, že se to převrátilo to. No, schválně zkusím dojet do Las Vegas, teda do toho města, ale je tam samozřejmě i Las Vegas. Ale, jo. Zkusím tam dojet. Ale nevím, co tam vůbec dojem. To pak netuším. Nevím, jestli je to dobře. Ale já si tu cestu moc nepamatuju. Já jsem takhle dlouho nejezdil. Tady už je hlavní dálnice. Jo, to už se dostáváme do města, když pojedeme po téhle dálnici. Snad. Tohle bude na dlouho. Tam dojedem. Akorát mě mrzí, že to tady zrovna nikdo není, ale ono to tady chodí hodně lidí, ale až tak spíš k večeru. Očekávejte třeba 5 lidí, protože fakt jako není to moc známý server, ale je dobrý ten server prostě bomba. A už se dostáváme do města, hurá. A jsme ve žluté části gangu a my se musíme dostat do fialového, ten je tak dobrý. Takže počkat. Já se tam budu zabučit, ale to je jedno. Budu řešit každou já si už dám jiný auto, protože zkusím, jestli RPG funguje. Divný. Mělo by to v podstatě... Ježišmarja, oheň, ne. Můžete tady se i zapálit. Což je dobře přidaný. A samozřejmě servery, tady jaký si třeba zvolíte mod. Nemusíte si nic stahovat, to jenom to zadáte, jaký chcete, třeba útěk z vězení mod. Ono vám to vyhledá servery, na kterých to je. Tak, dostáváme se do fialové části, což je naše část. A já se tady musím zorientovat, co vlastně jsem vám chtěl ukázat tady na to. Je tu skvělá trať na, jestli znáte kolo, nevím, jak se teď jmenuje, jo, BMX. No tak tam jedeme na takový, jak to řekl, rampu, ale já nevím, kde už ta rampa je, tady je tady. Ne. Kde je ta rampa, tyjo? Fuck. Jo. Já už tam dojdu radši. Já vím, kde to je. Nemocnice. Ne, tam neskákej. Nechtěl bych. Teď tady chodím jako největší king. Přeskoč to. To chceš přeskočit, hajzle. Hajzle, přeskoč to. Jo, nemůžu vlastně s tím RPG. To jsem si uvědomila až teď, ale to je jedno. No, už se sem dostáváme. Tady už je ta rampa. Zatím. A to jsem vám chtěl na tomhle serveru ukázat, to je vlastně tady takový velký plus. A myslím si, že na ostatních serverech to je taky, ale já to tady nejlíp znám. To je ta rampa, tady si můžete vzít motorku a různě to, ale já si vemu BMX-ko, neboj kolo. A když zmáčknete CTRL a když zmáčknete CTRL a podržíte ho, tak takhle vyskočíte.
šipkama ovládáte, jako jestli když pojedu třeba takhle, tak zmáčknu šipku dopředu, abych jako to, a když chci dozadu, tak takhle jako dozadu. No, potom tady ještě vychytávka, sprintuje se na kole, když budete mačkat furt dvojitý Včko. Můžete tady dělat různé triky s tím kolem, se tady to kolo hrozně líbí, jako je to přidaný hodně, a jo, a když takhle budete sjíždět po té rampě chvíli, tak on vás to automaticky bude otáčet. Takže já jako mačkám jenom Včko, já nedělám nic, jako jenom mačkám Včko. Teď třeba zmáčknu to, ale jinak to prostě nemačkám, je to vychytaný tohle, to se mi líbí na tom kole. Tak, když už to máme udělat, tak můžeme takhle klidně vyskočit na to zase, takhle se teda sprintuje, ne, mi to nevyšlo. Takhle se sprintuje. No, já bych řekl, že to pro ukázku asi stačí. Myslím si, že si mnoho z vás asi to zahraje sami, že si to zahrajete sami, že to pochopíte na tomhle serveru. A to Las Vegas, jo, to jsem vám chtěl taky ještě ukázat. No no, takže mělo být tam taková reklama na server a nakonec je to dlouhý video. No, to je, tady si vezmeme motorku, protože na kole fakt nechci jet. Protože motorky se mi líbí víc. Motorkou je to takový lepší, záživnější, ale já nechci, ježišmarja. Chci se otočit, tak, a jeď vole. Ne, tam ne. Ty vole, no to já jsem úplný řidič, tyjo. Jedem. Tam teď. Já se musím dostat někudy na hlavní most. Co to kecám, na hlavní most? Já se musím dostat na hlavní most. Cože? Co to je za píčový? Píp. Ne. Dělám si srandu. Zase jdeme do běží. A já to zkusím nějak udělat jumping na to, na dálnici. Bože. Debilní motorka. To je takhle už na to nasedni, ty amatéry. Jdu. Velké rychlosti nezvládám. Tady je ten most. Jdu dobře? Ne, dobře. Na druhou stranu. Ježišmarja. Chtěla bych to přelít. Mě fakt naštvalo. Škoda, že to není, že to nejde to. Turbo. Já to se země kurva, to není ten most. Tamhle, dobrý. Mám takhle prostě pojedu furt. Hlavně si tam dojedu. Také super, tak jo, jedem schválně, jestli někam dojedem. Už jsem zrovna nechtěl jet, ale to nevadí. Prostě jedeme, ať někam dojedeme. Ta zpráva je, že se blíží, to je spíš špatná zpráva, že se blížíme do lesa, ale má to taky projet s lesem, ale ne dost tak. Jo, jedu dobře, snad. To jsem čekal. Kurva, ale už fakt. To jsou takový faily, tyjo. Asi moc nikoho bavit nebude, tyjo. Martine, co děláš tady? No, protože jsme se dostali na dálnici, tyjo. Když na takovou blbou, protože tady na tady to vůbec se nemáme dostat. Jestli je dobře schválně. Mi řekněte, že nejedu
Tady jo, tady přistoupíme na tu, na kterou jsem chtěl. Původně, tak, tady jdeme. A jsme v Las Vegas. Takhle máte červený gang, takže do toho se taky můžete přihlásit. Já teda osobně červený gang moc nemusím, hlavně po mě furt střílejí, ale to je jedno. To tady jde, že jo? Ale nejde o to jenom, že to je divný ten gang. Je to takovej... Tam jsem to zase věl, tyjo. Tak teď minuta couvání. OK, prorazili jsme to. A tady už je vlastně, jo, tady máte kasino, tady se zastavíte, můžete to vykrást taky. Tady máte různé baráky. Můžete na zadní kolo jet. Jo, prostě bezva server, mně se tady strašně líbí ten server. Tady je oranžový, jo, gang, ale nikdo tady není, takže tam můžu jít. Tady dáte kartičku, dáte připojit se a hodě. Takže já doufám, že se vám ukázka líbila. Dejte like, odběr, pokud vás tento server zapůsobil. Určitě si tady o tom můžete dozvědět víc, můžete se tady zaměstnávat, jako taxikář třeba. A někdy zase u GTA San Andreas multiplayer. Čau.